Normálně to chvíli stává včera. Jo, já? No. Ty proč čo? Není tak uvidí. Já vím, že to tomu on nehožil a to bylo, ale... Aha, a víš? Ale opravdu, kde je ten stůl? Dej se. Stůl. No, tak tam, že jsem si tady... Já určitě přijím tady. Jo, to bude šimce. To si to v tu kulku na králíky a přinesl jí pásky. To nevím, to je to. Ještě jednou vybežu zde střílet, jo? Ale to bude se střílet, ale bude... To je ta jedna děvátka? To není děvátku, je tu 15 stran. Jo? To ne, není to, je škoda, tak rukujeme si to. To byla třetí. Tyhle dvě rány, to byla škoda. Tohle je fantastický, prostě to. Švecovou si představím a tam máš tam jeden bodík. 99 a... Nikolka, já se tomu nerozumím, ale vyzerá to dobré. Ani rybana by se za to nemusela hambiť. Ako to? Rybana. Zvíne tu od nej, vieš? No, hej, ale som vás nepočula, že ako ryba. Rybana. Rybana.